4, 3. Minuty do konca poradí po prvé minuty na Záhorský Urban Paulus Bankovčík Sv. Viktor Paulus Lukáš Pauber minuty do konca poradí po druhé minutě na Záhorský Paulus Urban Bankovčík Sv. Viktor Paulus Lukáš Pauber. Dvě minuty do konca poradí po třetí minutě nad Paulus Záhorský Paulus Lukáš Urban Bankovčík Pauber Sv. Viktor Jedna minuta do konca poradí po čtvrté minutě na Paulus Záhorský Paulus Lukáš Urban Bankovčík Pauber Sv. Viktor
Stančio Dankovčík, Stančio Tauber. Stančio Paulus, Stančio Naď. Stančio Záhorský.